Ne, srať Bůh, Krko. Určitě vám nevyznají poslova. Bude sranda, co Já ti někdy posílám? Čaj. Já ne. Nejdu někdy. Ne, bez zdaně nejdu. Říká ti ne. Ono to nepůjde. No buči, víš? Mám co? Já nejdu. Nejdu. Tak tam zajděte někdo z vás. Ale Ale na mě nej, toč na ně. Lali! Mimino! Kačino táhni. Dám mě tu modrou sklinku. To jsem ho vyhodil do koše. No. Tam. To byla to, co mi stala na zem? No, ne.